Hledáte krásné bydlení pro svou rodinu? Nebo důstojný byt pro spokojené stáří? Nabízíme vám bydlení v jednom moderním domě, které má snad všechny nej. Ale o tom až později. Pojďme se nejdřív podívat do bytu. První, co vás zaujme, je prostorná předsíň a z ní vstupy do všech místností, včetně koupelny a toalety. Dlažba v barvě dřeva vás dovede přímo do příjemné kuchyně s jídelním stolem, která prošla rekonstrukcí zhruba před 7 lety. Kuchyňská linka v příjemných přírodních tónech je dělaná na míru a je zde opravdu hodně moc šikovného úložného prostoru. Kuchyň je doplněna plynovou varnou deskou, elektrickou troubou a v dnešní době již naprosto nezbytnou myčkou nádobí. Povšimněte si i velké pracovní plochy a skryté skřínky na domácí drobnosti, které jsou vždy po ruce. Zděná koupelna je rovněž po zdařilé rekonstrukci. Má sprchový kout s mobilní sprchou i tropickým deštěm. Místo na pračku i nezbytné úložné poličky. Ve stejném tónu je i samostatná toaleta. Byt má zasklenou lodži, kde je příjemně jak v létě, tak i v zimě. A s výhledem přímo do středu sídliště. Je čerstvě vymalován a v současné době je již prázdný. Můžete si jej proto uspůsobit dle vlastního vkusu. Například obnovit dříve zazděný druhý vchod do kuchyně. A teď pár zajímavostí k domu, jak jsem říkala, snad se všemi nej. Poznáte je na první pohled, jako jediný je zateplený. To však není vše. Podívejte se na střechu, kde jsou solární panely. Vlastní elektrárna dává zdarma energii novým výtahům, společným prostorám i ohřevu teplé vody. Dům má také vlastní automaticky řízený výměník tepla a jelikož je zde naprosto skvělé SVJ, najde se zde i kamerový systém, dobře zabezpečené sklepy a například takové maličkosti, jako v zimě vyhřívané schody a speciální klece na kola rovnou u východu z domu. Poloha domu je také ideální. Je zde naprostý klid, přímo pod okny je velké parkoviště a za domem máte parádní hřiště pro děti. Nedaleko jsou také obchody a v létě jistě přivítáte blízko z koupaliště. Tak co, není to paráda? Přijďte na prohlídku, ať víte, kde můžete bydlet.